Zdraví námi a právě chlapci a děvčata, vítá vás Forexin u velice důležitého videa pro všechny hráče Shakea, a to proto, protože máme nový update na s27.savgame.cz, který můžete právě teďka vidět, a taky je to dneska velký den jak pro mě, tak pro ty, kteří sledují moje videa ze Shakea, protože dneškem začíná nová herní éra ze Shakea, vlastně z videí z S27, kdy budu zase aktivně natáčet z postavy, kterou si teďka vytvoříme, a zároveň se koukneme i na můj první pohled na update. Vím, že už někteří vlastně videa z updateu už dělali to z německých serverů, jenom pro mě je to prostě naprosto zbytečné, protože vím, že na nějakých těch německých a já nevím, co tam je, maďarských, se nikdy prostě nemůžu umístit v topce. Stalo se to jednou na S24, tam jsem byl v top 50 na německém serveru, ale to byl velký halus a dával jsem tam hodně hub. OK, takže zadejte jméno účtu, dáme Forexin, jelikož update je už ze včerejška, jsem ho prospal, čekal jsem tady ve 4, jo, je prozatím k dispozici, to je dobře, že ještě nikdo si neudělal Forexina. Já jsem to totiž fakt včera ten update prospal, v 6 hodin tuším, že měl být ten update, ne, 16.00 měl být, že? Takže ve 4 hodiny jsem tady seděl a nic, jak v 10 to pustili, ale to už jsem spal, takže budu mít trošičku menší náskok, ale to nevadí. OK, takže chtěli jste na Facebook fanpage stránce Forexinkovi herní videa ze Shakea, ať si udělám vara, takže si ho tady udělám a uděláme si aliančního vara. Takhle, ne? Human, proč se nepřeklikneš? OK, tak, a co je tohle, co dělá tohle? Jo, to je, no já ho zatím nechám takhle, fanfulinka. OK, my si zkusíme ale... Tady je e-mail adres, ale já bych si chtěl zkusit to s tím Facebookem, to přihlášení. Takhle se mi to moc nelíbí, nejde to s tím Facebookem, oni to ještě nemají vychytaný, nebo co? No, OK, dobré, tak dáme tam tedy e-mail adres, nedá se nic dělat, takže teďka to budete mít zakrytý. Tak, cik, cik, cik. Tak, tady dáme password, ať ho nikdo nevidí. Tam budeme mít 1 500 000 hub, ne, to si dělám srandu. Ale nějaká houbička by tam mohla padnout. Oh, password doesn't match. Co to, ej, ještě to mají dámy a pánové, se mi zdá hodně zabugované. Protože teďka jsem dal dvakrát naprosto stejně ten password a napsalo mi to, že ne. No a super, už se načítá velká houba a jsme, tak zatím to na mě působí celkem zajímavě. Protože udělali úplně novou herní grafiku a normálně, i když tohle to stejně podle mě nikdo nebude využívat. I když, no, je to celkem přehledné, pokud se v tom začnu orientovat, tak možná, že aj něco uděláme. OK, takže půjdeme, dáme to ze zhora, z hospody až po pevnost. Hospoda se nezměnila, takže to je pro mě velké zklamání, protože jsem čekal, že vlastně design hospody spraví a nespravili. No, nevadí. Vlastně můj názor na update bude až po tomhle videu a po názoru na update už bude normálně éra videí ze Shakea, normálně let's playe. Protože tohle teďka není můj názor na ten update, ten bude trošičku delší, jak se tak koukám. Tady zvěděli vlastně, jak vypadá Shake, tady zvěděli možná určitě i Fidgeta ve stajích. Taky nic, tady by to mohli taky změnit, úplně by se mi to líbilo, kdyby vypadal jinak Draco, Griffin, Kuň, Kráva i Tiger, kdyby ho nějak úplně nějak mysteriózně zvětšili nebo něco. Jako zatím bída. Zatím bída, čekal jsem i tento propojení přes ten Facebook. Nebylo tam, nevím, slibovali ho, nebyl tam, tady nějaká pevnost, to je nějaká novinka, ale podle mě ta pevnost bude jenom nějaké další lákadlo, jak vylákat z lidí peníze, ale zatím se mi to líbí. Necháme to takhle, vlastně design toho podzemí je pěkný, Příď slávy se rozdělila takhle hezky pěkně, máme tu i poštu. Jinak, pokud máte už nějaký cech a víte, že váš cech bude v top 10, tak určitě už mě přizvěte, rád vlastně se do nějakého toho cechu lepšího dostanu. OK, takže zkusíme si tady arénu, jestli se změnily už aj podmínky, tady na tohle mága zautočíme, tady zautočí na to hráče, vstoupí do arény. Zrychlila se svižnost boje. Ale to je tak všechno asi, že jo?
Takže to je taky všechno. No, ale nedá se nic dělat. Oh, jak nás to teďka posunulo. No moment, ono nám to ani neukazuje, kde jsme, jo, tady. Takže teďka nás to posunulo nějak o 2000 pozic, protože koukneme se, kdo je první. První už je 13. level, Mad Cats z Rising Phoenix, ale to nevadí. Já se prostě do té topky dostanu, já jsem si tím jistý. Ty Němce tady moc nevidí, Mad Cats. A ne, možná tady, co zní tak nějak děbecky. Tady Poor Mushroomers, to možná nebudou plného půl litru. No, já si myslím, že v topce jsou prozatím i Češi a nějaké Němce tu zatím nevidím, tak snad neudělají nějaký velký nájezd. A co bych vám ještě takhle řekl, no, ten update, no, co s ním, tak jakoby čekal jsem, už vám na rovinu můžu říct, že čekal jsem to trošičku, jak se to dá říct, větší, prostě podle mě změnili jenom design, měli na to moc času a mohli tam určitě aspoň aj tu hospodu změnit a nejenom oni změnili design a ještě ani ten design neudělali pořádně, no. Jako za ten čas si myslím, že toho mohli udělat víc. Tady ještě vidím, že změnili logo Shake the Fidget, že ho trošičku stučnili, ale to je tak asi pro zatím všecko. Určitě mi napište do komentářů vlastně váš názor na tohle update, jestli jste spokojeni nebo ne a jestli byste něco změnili nebo ne. A pokud ještě nejste na S20 sedmičce přihlášení, tak určitě se registrujte přes můj link, který máte v popisku, protože mi to jemne automaticky jednu houbu vlastně na můj účet, kterou použiju do natáčení, takže určitě se registrujte. Prozatím je to pro mě všecko, nevím už co vám jiného vlastně ukázat, ještě cech bych vám potom mohl ukázat, ale to až ve videích, protože ještě nemáme 10 zlaťáků vlastně na to si ho založit. OK, tak já už jdu normálně klikat všecko, jdu si koupit houby, jdu potvrdit e-mailovou adresu, ať si můžu koupit Draku Griffina a v příštím videu s názorem na update se s vámi loučím, čus a dejte odběr i like, čusík.